se teď podívat na nějakou rovnici, když budeme mít ty absolutní hodnoty třeba dvě, tak napíšeme si třeba takovou pro nějakou rovnici. Moment. Třeba absolutní hodnota z x plus 3x minus 6 bude třeba rovna dvěma. Takže teď už bude trošku složitější se v tom vyznat, protože tady máme vlastně po každé dvě možnosti. Tady je kladné x nebo záporné x, tady máme kladný tento výraz, nebo je naopak záporný, takže máme čtyři možnosti. Tak abychom se v tom vyznali, tak si vždycky ukážeme, kde ty výrazy vlastně mění znaménko. Tak tady ten výraz absolutního hodnota x mění znaménko, když x je 0. Jo, když je x záporné, tak je to minus x, když je x kladné, tak je to plus x. Tady v tomto případě tento výraz mění znaménko, když 3x minus 6 bude 0. Takže 3x bude 6 a x bude tedy 2. Čili tím se nám ta číselná osa vlastně rozdělí na tři části. Tady budeme mít 0. Tady budeme mít dvojku, takže budeme mít jeden interval, druhý interval, třetí interval, takže budeme mít tři možnosti. Takže když tedy jdeme v tom intervalu od minus nekonečná do nuly, tak jak to bude vypadat. Tak v tomto případě to x bude záporné, protože x je menší jak 0, čili ta první část té rovnice bude mít hodnotu z x se stane minus x. V tomto případě, když tam dosadíme třeba minus jedničku, tak to bude 3 krát minus 1, jsou minus 3 minus 6, je minus 9, čili to bude také záporné, čili přičteme tedy plus a do závorky si dáme minus 3x plus 6. Musíme změnit znaménko u obou dvou. A to bude tedy rovno 2. Takže bychom řešili takovouto rovnici. Takže minus x minus 3x jsou minus 4x plus 6 se rovná 2. Takže minus 4x se rovná minus 4. Takže v tomto případě by ta rovnice měla řešení pro x rovno 1. No jo, jenomže ta jednička není v tomto intervalu, takže toto řešení je ve sporu s tím předpokladem, že x je z intervalu od minus nekonečná do nuly. Když tam dosadíme, tak dostaneme 1. A 3 krát 1 jsou 3, bez 6 jsou minus 3, takže absolutní hodnota z minus 3 jsou 3 a 1 jsou 4 a to nejsou 2, takže ani zkouška by nám nevyšla. Teď se podívejme na ten interval od 0 do 2. Zkusím přece jenom černou. Jo, zdá se, že bude chvíli lepší. Od 0 do 2. Takže jak to dopadne? V tomto případě to x bude kladné, čili v té rovnici bude s kladným znaménkem, protože třeba absolutní hodnota z jedničky je 1. Pak, když si tady dosadíme zase jedničku, tak 3x minus 6 bude záporné, protože 3 bez 3 je, 3 bez 6 je minus 3, takže to je záporné číslo. Takže musíme dosadit minus 3x, opačným znaménkem tedy obě dvě čísla. Minus 3x a plus 6 tedy bude rovno 2. Vždycky nám to vyjde kombinatoricky, obě dvě jsou záporné, teď máme jedno kladný, druhý záporný ten výraz. Takže když to provedeme, tak dostaneme minus 2x, tedy bude rovno minus 4, takže x
nám v tomto případě vyjde 2. Což jsme se trefili do toho hraničního bodu, tak otázka zní, jestli je to řešení nebo ne, tak zkoušku můžeme udělat z paměti, takže tady nám vyjde tedy 2. 3x2 je 6, bez 6 je 0. A co výnota ze 2 nám vyjde, čili v tomto případě nám to vyjde za předpokladu, že si tu 2 půjčíme takhle do toho intervalu, aby tam patřila. No a zbývá nám ten poslední případ, protože tady ty body tam samozřejmě patří, jo, takže když bychom tam dosadili třeba 0, tak je hned vidět, že ta rovnice nevyhovuje, takže tady tu 0 řešit nemusíme, ani nám nevyšla. A teď tedy nám zbývá ten poslední interval, a to je tedy interval 2, tu 2 už počítat nebudeme, a do nekonečna, to je tady ten poslední. Kde je jasné, že oba dva ty výrazy budou kladné, takže nám to vyjde takto. Žádné změny znaménka se nekonají, vyjde nám 2 tady, že to má být. Takže nám vyjde, že 4x plus se tedy bude rovnat v tomto případě 8. No a tady nám opět vyjde, že x se rovná 2, což už jsme řešili, a to číslo 2 té rovnici vyhovuje, jenom že my jsme tu 2 neřešili. Řešili jednou, takže už ji tam po druhé zahrnovat nebudeme. A řešením je tedy číslo 2. Takže když uděláme zkoušku, tak nám tedy vyjde, že absolutní hodnota ze 2 plus absolutní hodnota 3x2 minus 6